Světlo noc, tak se jmenuje nový film režisérky Terezy Nwotové, který jde právě do kin. Magický snímek z malé slovenské vesnice v horách získal Zlatého leoparda na festivalu v Locarnu a pojednává o archaickém způsobu myšlení a těch nejsilnějších předsudcích vůči ženám. Režisérka a herečka Tereza Nwotová přijala pozvání DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Co je? Co se to stalo? Je to tu zakryté. Kto zapálil noviny Drevenicu? Motýla? Nevyslovujeme, no lebo ju privoláš. Keď bol spln, tak sa tam pri oni pretrčali nahé, kto vie, čo tam robili. Věříte na bosorky a čarodějnice? Nie. Film o nich je, respektive o lidech, kteří na rozdíl od vás na ně stále věří, nezůstali v lidském vědomí, v dnešním, ve stávajícím století, nezůstaly bosorky a čarodějnice ve středověku? No, já jsem si myslela, že zůstaly. Dlouho jsem tomu verila a potom Barbora Námerová, s kterou jsem napísala tento scénar, přišla s takou knihou od Tatiany Bužekovej, která se volá Nepriateľ znútra. A to je vlastně antropologická štúdia alebo rešerš, který ona spravila v slovenských dedinách. A zistila, že sa dodnes na bosorky verí. A naozaj tá viera je živá, takže to nás prekvapilo a vlastne aj inšpirovalo k tomuto filmu. V roce 2001 dokonce zabil muž na Slovensku ženu s přesvědčení, že byla bosorka. Jak si tedy vysvětlujete, že na ně ještě v 21. století někteří lidé tak silně věří? Co všechno se do toho fenoménu vejde? Uf, no tak je to široké a já si nevím, úplně to jasné vysvětlení nemám, těž to zkoumám. A spíš váš subjektivní pohled na to, jak jste vlastně procházela tím tématem, když jste ten film točila. Tak já si myslím, že to úzko souvisí vlastně s nějakými našimi společenskými problémami, jako je například strach z inakosti. Prostě v momentě, když někdo nežije tak, jak sa má v úvodzovkách tradične, tak vlastne, ale keď mu nerozumieme, že prečo žije inak, prečo je iná, tak vlastne sa toho začneme báť a potom začneme z toho strachu možno aj útočiť. A vlastne z toho vznikajú tie hony na čarodejnice. Ale na druhej strane si myslím, že to súvisí aj vlastne s mizogíniou a problémom tým, že naozaj ženy dodnes nie sú si úplne rovné s mužmi v našej spoločnosti. A to sa práve prejavuje tou extrémnou podobou vlastne v tomto. Jak je možné, že to v 21. století nabíde extrémní podobu té bosorky nebo čarodějnice? Já chápu to, že mezi lidmi ta xenofobie působí velké věci, velké emoce, ale jak je možné, že to opravdu se manifestuje v této podobě? No, to je dobrá otázka. S středověkem asi. Ano, je dobrá otázka, jak je to možné, ale možno je to aj tým, že nevím, možno my prostě tiež žijeme v nějakých bublinách a máme pocit, že to snad není možné, ale keď prídete někde na dedinu alebo tak, však my keď jsme tento film mali predpremiéru v té dedine, kde jsme to natáčali, tak vlastně ty ľudia vyšli z toho kina a potom vznikla taká debata a v té debate začali hovoriť, že v té dedine boli bosorky a že prostě to zdedila nějaká po nich a hovorili to jako úplně normálnu věc, jak keby jsme se bavili o něčem. Takže to je dobrá otázka, jak je to možné, ale jediná odpověď, že je to možné, prostě děje se to. Ono to vypadá, že vlastně pod tou rouškou civilizovanosti, kterou jsme si jen nasadili, tu masku v 21. století, tak pořád v nás možná zůstává ten středověk. No úplně. A ten film vlastně hovorí o těchto archaických problémoch, které vlastně z té společnosti nevymizly, my se len tváříme, že vymizly. Ale tiež by som nechcela to jako zvalovat len na tu dedinu alebo na ten vidiek, že já si myslím, že v tom meste sa niečo podobné prejavuje akorát trošku v iných formách. Proste nenazýva sa to čarodejnice, ale demonizujeme ženy proste inými spôsobmi. Mm-hmm. Tak jaké to je pro ženy, které jsou trochu jiné? Ostatně i vy sama říkáte, že v každé vesnici se najde nějaká v úzovkách divná žena. Tak jaké to je pro ženy, které chtějí žít svobodně v dosud ne úplně svobodné společnosti? Ťažké. Myslím, že je to velmi ťažké, protože vlastně na to, aby mohli, aby vůbec vykročili do toho, že chcou žít možno jinak, protože to tak cítí, tak si musí sami v sebe připustit, že to tak cítí. Já myslím, že ten prvý krok je úplně najťažší, lebo kopu věcí máme pocit, že robíme rozhodnutia,
zo seba, ale proste máme nejaké kultúrne proste kódy vytradované, naučené z rodín a tak ďalej, z tej spoločnosti, že ani nevieme, že sa rozhodujeme niekedy možno proti sebe. A potom príde moment, kedy sa sami seba spýtame tú otázku, či je to naozaj to, čo ja chcem. A keď si odpoviem nie, tak je strašne ťažké potom to jednak urobiť a vlastne byť pripravený, že tá spoločnosť ma nebude príjmať, pretože vlastne nejdem v tých kolejách, v ktorých mám ísť. A preto vlastne ja robím aj tie filmy, aby sa niečo prelomilo, alebo možno aj preto, aby tie ženy sa necítili samé. Ja myslím, že to je strašne podstatné, aby sme sa spájali.